Zdar a sílu, Pavel Macek, vítám vás u dalšího pokračování vašeho oblíbeného podcastu Semper Fortis. Dnešní téma, filozof na trůně Marcus Aurelius. O čem si budeme povídat? Jestli jeho sochy bořit, anebo si raději přečíst jeho deník a aplikovat jeho zásady v praxi? Budeme si povídat o Markově dětství, jinožství, o tom, jak byl jmenován císařem, jak se pral s luxusem, zradou, katastrofami, morem, jak žil a jak umřel. No a na závěr velká pecka, eponymní píseň, složená na počest Semper Fortis podcastu, píseň Semper Fortis od skupiny Manuál a od příště její část jako z Brusu nová znělka. Takže jdeme na to. Marcus Aurelius Antoninus Augustus, tak jak ji znáte i neznáte. 26. dubna uplynulo 1900 let od jeho narození. Narodil se v roce 121 po Kristu. Marcus byl posledním z takzvaných pěti dobrých císařů a jedním z mála filozofů na trůně v dějinách vůbec. Je po skoro 2000 let učitelem, inspirací, oporou bezpočtu čtenářů jeho osobního deníku do češtiny překládaného jako hovory k sobě. No, začněme ale jinak, co mě mimo jiné dokopalo k tomuto podcastu. Minulý rok proběhla médií kauza, že aktivisté na Brownově univerzitě v USA chtějí nechat strhnout jezdecké sochy císařů Augusta a právě Marca Aurelia. Důvody, cituji, protože byly vztyčeny, aby oslavovali myšlenky běložské civilizace, bílé nadvlády a kolonialismu. No, univerzitní ročenky z doby před 100 lety to viděli trošku jinak, stejně jako já. Uváděli císaře jako přátelé umění, literatury, filozofii a samozřejmě jako muže velkého charakteru následování hodné vzory. Augustus jenom krátce ukončil sérii občanských válek a nastartoval 200 století plus minus míru, zvaného Pax Romana, a Marcus Aurelius, no, tomu se budeme věnovat dneska podrobně a posoudíte sami. Možná by byli aktivisté překvapeni, kolik světových osobností Marcus Aurelius inspiroval a dával jim oporu v nelehkých dobách a pomáhal jim tříbit jejich osobnost a kovat jejich charakter. Uvedu jenom jeden příklad z mnoha. Spoluvězeň propašoval umolousaný výtisk Markova deníku Nelsonovi Mandelovi a právě Markovy poznámky mu dle jeho slov umožnily léta věznění přežít nejenom v duševní zdraví, ale i se ctí. Takže na celou situaci se byl schopen podívat jinak a byl schopen jinak komunikovat, chovat se a vycházet se svými vězniteli a velmi výrazně ovlivnil komplet jeho názor, charakter nejenom tedy ve vězení, ale i pak pro dobu, kdy už byl konečně propuštěn a bojoval za dobro věci. Takže Nelson Mandela byl velký fanoušek Marca Aurelia. No, já jako klopítající stoik v tréninku, který se prokopává k lepšímu já, proto se můj stoický web jmenuje Prokopton, jsem se nejprve začetl do několika Markových životopisů, znovu pročetl jeho osobní deník, a to i v několika překladech, ve dvou českých, v několika anglických. Přečetl jsem několik knih o jeho filozofii, zmínil bych především Pierre Hadota a jeho Vnitřní citadelu, klasiku na téma filozofie Marca Aurelia a dle mého názoru dodnes nepřekonanou. No a udělal jsem si názor trochu jiný. Uvidíme, jak se na to podíváte vy a uděláte si názor po tomhle podcastu, jestli, jak bylo řečeno v úvodu, máme
sochy Marka Aurelia strhávat, nebo jestli máme číst jeho deník a snažit se následovat jeho příkladu. Markus byl takřka bez výjimky ctěn již ve starověku. Uvidíte, že to, co mu vytýkali, možná zas až taková chyba nebyla. Julius Capitolinus píše v životopise Marka Antonina. Marcus Antoninus po celý život zabýval filozofií a vynikl bezúhonným životem nad všechny císaře. Já jsem šel, jak už jsem říkal, ad fontes, k pramenům. Většina ukázek v dnešním podcastu bude jednoho ze starověkých životopisů, nejobsáhlejších, takzvané Historia Augusta, což je pozdně římská sbírka biografií římských císařů. Jestli je to všechno pravda, to těžko říct, přece jenom to bylo nějaký čas po Markově smrti. Ten kompilát není vždy ve všem důvěryhodný, ale je to jedno z nejlepších, co máme. To, co je důležitější, je recepce Markova života a jeho vlády a jeho osobní praxe, jak z doby, kdy teda žil, tak i následovných generací. Markus je známý tím, že napsal knížku, která je do češtiny překládána jako Hovory k sobě. No, ona to nebyla knížka, je to v zásadě sbírka jeho poznámek, je to jeho osobní deník a je to i forma, jedna z forem stoických cvičení. My se nebudeme v tomhletom podcastu věnovat hovorům k sobě, já je jenom zmíním teď na začátku a dám vám pár tipů. Stoicismus, jehož byl Markus oddaným studentem a fanouškem, je typem takzvané etiky cnosti. Neříká nám, co je dobře a co není dobře, ale říká nám, že máme pracovat sami na sobě, abychom se stávali lepšími lidmi. Jeho záměrem je tedy zlepšení vlastního charakteru a ne nutně říkání ostatním, co mají dělat a nebo co nemají dělat. Marcus Aurelius, císař filozof, psal své meditace, tak je to překládáno často třeba do angličtiny, právě jako osobní filozofický deník, ve kterém opakovaně v uvozovkách káže a upomíná sám sebe. No a to je ten nejlepší druh kázání a upomínek. Nenařizujete někomu jinému, co má dělat, nemoralizujete, ale pracujete sami na sobě. Jeho cílem byl napravit svůj vlastní charakter a stát se lepším člověkem. Vy, co jste hovory k sobě četli, tak si můžete říkat, no to je takovej jako přísňák a teď jako tady samý zákazy a příkazy a nařízení a pravidla, no ale on to nepsal svým čtenářům, nepsal to nám, ale psal to sám sobě jako připomínku. Ostatně jednou z poznámek, kterou si Markus napsal, bylo buď tolerantní k ostatním a přísný sám na sebe. A přesně to byl. On byl přísný sám na sebe, ale k těm ostatním byl velmi, velmi tolerantní k jejím chybám, k jejich pochybením a i k jejich charakteru. Tip na hovory k sobě, nebo několik tipů. Když už je budete číst, v první řadě si uvědomte, že je psal skutečně pro sebe, že to jsou jeho osobní poznámky, které psal především, když byl na severu a bojoval s germánskými kmeny. Nebylo to tedy určeno k publikaci, nebylo to určeno čtenářům. My dodnes vlastně ani moc nevíme, jakým způsobem se nám jeho deník zachoval. A dá se říct, že jeho deník, jeho kniha je takový prototyp self-help literatury. Skutečně pomoc sama sobě. Proto jeden z názvů těch původních řeckých, protože Markus, i když byl Říman, tak psal v řečtině, tak se jmenuje, ten název řečtině je ta eis heauton, což znamená sobě, poznámky sobě, hovory k sobě, zamyšlení, zápisky, osobní zápisky.
Jeho deník byl jednou ze stoických metod cvičení, takzvané meleté. Překládá se jako meditace ve smyslu zamyšlení. Pierre Hadot, kterého jsem zmínil, to nazývá spirituální cvičení. Obecně ta stoická cvičení se dělila na nejprve studium, matézis, takže nějaká teorie, nějaká nauka. Meléte, rozjímání, meditaci, cvičení, které jsou více duševního, spirituálního charakteru, a askézis, což jsou tělesná, fyzická cvičení, kde ovšem uvidíme, že opět ten duchovní rozměr hraje velkou roli. Právě proto, že to byl jeho osobní deník a on si připomínal ty důležité věci znovu a znovu, tak se tam spousta věcí opakuje. To mimo jiné platí i pro můj podcast. Pokud je něco důležité, je dobré si to znovu a znovu připomínat. Další tip. Nelámejte si moc hlavu s tím, když něčemu nebudete rozumět. Za prvé, skutečně jsou to fragmentární nějaké poznámky. On tam je určitý systém, ale na první pohled není rozhodně vidět. A samozřejmě spousta věcí souvisí se stoickou naukou a stoickou filozofií. Různí překladatelé používají různé termíny, takže nevždy je jednoduché se v tom zorientovat. Pokud samozřejmě máte tu možnost si přečíst více překladů, tak ten text se o něco více otevře. Úplně ideální je, pokud člověk umí alespoň trošku řecky. Já mám za sebou několik semestrů staré řečtiny a teda upřímně řečeno všechno už jsem zapomněl, ale v Lébově klasickém vydání bilingva, kde na jedné straně je řečtina, na druhé angličtina, tak jsem schopen se alespoň trošku podívat do toho řeckého textu a především tam lovím různé terminy, techniky, výrazy ze stoické filozofie, které právě různí autoři překládají jinak. A už jenom když se člověk aspoň trošku dokáže podívat do toho originálu, tak ten text se najednou o hodně otevře. To, co bych doporučil, pokud chcete porozumět nejenom teda Markovi Aureliovi a jeho meditacím, ale jakémukoliv jinému stoickému textu, ať už čtete Seneku nebo Epiktéta, poslechněte si jeden z mých starších podcastů, který se věnuje v úvodu stoicismu v kostce, takzvaný model, který jsem pracovně nazval 1, 2, 3, 4. Je to stručné shrnutí těch nejdůležitějších obecných principů stoicismu. Jedna, ten cíl, ke kterému směřujeme a o co vlastně celkově jde. Dvojka, takzvaná dichotomie kontroly, co je pod naší kontrolou, v naší moci a co není a na co tedy má smysl se soustředit a co ignorovat. Trojka, tam jsou různé možnosti, ať už to jsou tři disciplíny stoického nejenom tréninku, nejenom teda vzdělání teoretického, ale především praktické aplikace. No a čtyřka, tak to jsou čtyři klasické cnosti. A tohle to je velmi jednoduchý blueprint, který když člověk pochopí, tak se mu všechny texty starověkých autorů o poznání více otevřou. Mimo jiné pracuju na aktualizované verzi v písemné podobě a ta přichází na svět za velkých porodních bolestí, protože jsem si dal jako cíl, aby tyto principy byly shrnuty každý jenom na jedné stránce. Kdybych o tom měl napsat knížku, tak už to mám asi hotový, ale chci, aby to bylo prostě opravdu tahák, jo? Řekněme tahák jednoduchý pár stránek a tam je vysvětleno to nejdůležitější a pak samozřejmě odtamtud je možný se odrazit a jít dále a dále do hloubky a dále k pramenům, ale nechť je to opravdu velmi jednoduchý blueprint, který člověku umožní jakoukoliv klasickou literaturu a i třeba moderní interpretace pochopit o poznání lépe. Fajn. My, jak už jsem říkal, nebudeme dnes moc
brousit do Markova díla, do zachovaného, do jeho zachovaných meditací. Zachovaly se mimo jiné ještě i dopisy, které si psal se svým učitelem rétoriky. My se podíváme na jeho životopis a podíváme se na něj nejenom formou nudných historických dat, ale bude to určitá analýza nejenom psychologická toho, kdo Markus byl, jak žil, jak se choval, o co usiloval, ale ukážeme si tam i praktickou aplikaci právě stoicismu v praxi. Pro ty, kteří nechtějí poslouchat celý podcast, tak tady bude zkratka. V dětství mu zemřel otec, byl vychováván v luxusu, na kterém si ale neujížděl, a byl později adoptován, vychováván jako budoucí císař. No a když se jim stal, tak okamžitě jmenoval nevlastního bratra jako spolucísaře. Jeho vládu poznamenaly zrady, nevěra, spoury, povodně, hladomory, navíc největší mor starověku. Ze 13 dětí přežilo jen 5 a z toho jeden velmi nezdárný syn, který, když se pak stal císařem, tak páchal velký zla a nepravosti. No a přesto, přeze všechno, se Markus celý svůj život s těmito nesnázemi pral se ctí a zachoval si integritu charakteru. Ani on samozřejmě nebyl dokonalý. Je legrační, že to, co mu bylo vytýkáno nejvíce, byla přílišná laskavost a schovívavost pokleskům a prohřeškům druhým. Takže nebyl to úplně život jako peříčko. Ano, měl bohatství a měl moc, ale měl velkou zodpovědnost a musel se prát skutečně se spoustou velkých problémů, ať už osobních, co se týká rodiny, tak pracovních, řekněme. No a on sám sobě píše, citát, ať už tě nikdy nikdo neslyší si stěžovat, ba ani ty sám sebe. Docela fajn připomínka a je dobrý si to připomínat zas a znovu. Takže nereptat, neskuhrat a něco s tím dělat. V první knize zachovaného deníku hovorů vzdává Markus hold své rodině, svým učitelům a svým vzorům. A mé přání je, ať je tento podcast poctou právě jemu. Fajn, tak co Markus a jeho dětství? Cituji veškeré citáty, nebo naprostá většina, jak už jsem říkal, budou z historie Augusta. Takže cituji. Od samého dětství se vyznačoval vážností. Sotva, že dosáhl věku, když nebyl odkázán na pěstounky, svěřili ho vynikajícím učitelům a začal se seznamovat s filozofií. Nebylo to úplně tak horký. Máme dochovanou korespondenci s jeho učitelem rétoriky Frontem, kde se mimo jiné ukazuje, že to byl taky pěkný rošťák, pěkný sieger a že páchal různý alotria, tak jako asi každý z nás v dětství. Každopádně filozofie byla jeho láska už od malička. Měl spoustu skvělých učitelů, měl spoustu vzorů ve svém okolí, které následoval a které velmi ctil. Pokračuji v citaci. Již jako chlapec se horlivě zabýval filozofií, ve 12 letech se oblékal jako filozof a hned poté začal projevovat askezi tím, že se při studiu oblékal do prostého pláštíku a spával na zemi. Jen stěží ho přiměla matka k tomu, aby si lehl na lehátko pokryté koží. No, legrace, samozřejmě staré texty jsou toho plné, že filozof, buď člověk může vypadat jako filozof, nechá si narůst ten dlouhý vous a nosí ten prostý plášť, ale to jsou ty vnější záležitosti a jak vidno, tak Markus samozřejmě od malička to bral vážně a snažil se napodobit
filozofii i vnějšně, ale časem došel k tomu, že tudy cesta nevede. Je to mimo jiné často kritizováno třeba v Epiktétovi nebo v Senekovi. Nejde o to okázale dávat najevo, že člověk následuje tu či onu filozofii, ale důležité je ne to, jak člověk vypadá a co říká, ale to, jak se chová a to, co skutečně dělá. V téhle ukázce je zajímavější něco jiného. Byla tam zmíněna takzvaná askeze a spaní na tvrdé zemi. Askeze dnes, když se řekne, tak ten význam se hodně posunul. Většinou se si pod tím člověk představí nějakého poustevníka někde v jeskyni, jak se živí jenom kořínky a možná žížalama. Askezis v řečtině znamená cvičení. A v rámci stoické nauky je to cvičení, kde se kombinuje jak ta fyzická část, tak ta duchovní část. Proto do askezis v rámci třeba kynické nebo stoické praxe patřily půsty, otužování a nebo právě spaní na té tvrdé zemi. Nebyl to jenom fyzický trénink, my samozřejmě víme, že dneska takové záležitosti, jako je třeba otužování nebo půsty, mají x zdravotních benefitů, ale to nebyl primární důvod, proč se jim stoici věnovali. Ten primární důvod byl stále trénink charakteru. Podívejme se na to například takhle. Pokud člověk bude držet půst, tak se připravuje na situace, kdy prostě nebude k dispozici dostatek jídla a nebo vůbec prostě nebude k dispozici jídlo. A teď jde o to, jak se člověk zachová, když se do takové situace dostane. Já dám jeden příklad z osobních zážitků. Jednou jsem letěl učit do zahraničí a probíhala zrovna nějaká stávka poskytovatelů stravy do letadel, a takže na relativně krátkém letu prostě nebyla svačina nebo nebyl oběd. No a měli jste vidět, jak různí lidé různě reagovali v letadle. Někteří reagovali i velmi podrážděně a velmi vztekle. No a já vzhledem k tomu, že jsem zvyklý na přerušovaný půst, intermittent fasting, tak jsem si řekl akorát, no a nic se neděje. Stejně tak otužování. Pokud se člověk bude otužovat a pak někde zmokne na zastávce, tak nebude frfňat, nadávat a vstekat se, ale řekne si, no tak kvůli tomu jsem přece trénoval, že jo, takže pohoda. Druhý význam ovšem tyhle ty praktiky takzvaného dobrovolného diskomfortu mají následovný. A sice umožní člověku, aby si vážil toho, co má a čeho si normálně neváží. Dám opět příklad. Byli jsme s kamarádama v zimě na trampu a spali jsme pod širákem. Byla pěkná kosa, minus teploty, no a já měl spacák asi do +5. Takže celou noc jsem teda solidně klepal kosu. A přiznám se, že jsem i solidně nadával, jakkoliv se otužuju, tak přeci jen jako mi byla fakt zima. A to docela velká zima. Jediný, co mě hřálo u srdce, že můj kamarád prší, měl spacák asi do +15, takže ten klepal kosu ještě větší. No, ale člověk to přežil, že jo, a pak, když jsem se vrátil domů, řeknu vám, ta horká sprcha a ta postýlka a peřinka, no tak to byl největší luxus, to bylo lepší než ten 6-hvězdičkový hotel v Las Vegas. No a stejně tak třeba půsty, mám za sebou 5denní půst a ta první večeře po 5 dnech, no tak to byla prostě lahůdka největší. Takže na jednu stranu ano, jsou tam ty zdravotní benefity, na druhou stranu je to trénink charakteru toho, že to vydržím, a když se pak s těma nesnázema v reálném životě nečekaně setkám, tak si řeknu, tak to je v pohodě, jako na to jsem celou dobu trénoval. A třetí věc, umožní nám to vymanit se z takzvaného hedonického zacyklení, což znamená
toho, že si nevážíme toho, co máme a chceme prostě víc a víc luxusnější jídla a měkčí postýlku a teplejší zaprděné teplíčko. Půjdeme dál k Markovi Aureliovi. Citace. Filozofií byl zaujat do té míry, že docházel dokonce z císařského paláce do Apolóniova domu, aby se vzdělával. Apolónios Chalkedonu byl jeden ze stoických učitelů a všimněte si, že Markus, i když byl z bohaté a vznešené rodiny, i poté, co byl jmenován císařem, tak docházel ke svým učitelům sám. Takže nebyla to bohatá celebrita, která si najme trenéra a nebo učitele, který pokorně dochází ke svému žákovi, protože ten si ho přeci platí, ale bylo to přesně naopak. On jako pokorný žák a student docházel i jako císař, nejmocnější člověk té doby, na lekce ke svým učitelům. Další citace. Veškerý otcovský majetek pak postoupil sestře. Když ho matka vybízela, aby jej rozdělil, odpověděl, že mu stačí jmění po dědovi a dodal, aby matka podle svého uvážení dala svůj majetek sestře, nemá-li být chudší než její manžel. Byl z bohaté rodiny, zdědil ještě další prašule, ale byl si vědom, že akorát je akorát, že víc není líp, že člověk musí být spokojený s tím, co má, a on už měl více než dostatek, tak proč by měl chtít mít ještě víc. To je krásná praktická aplikace stoické cnosti, uměřenosti, správné míry. Takže v tomhle měl odmala jasno nejenom co se týče osobního života, ale jak později uvidíme i ve správě celého státu. Citace. Pod Diogenetovým vedením se mimo to věnoval malířství, oblíbil si pěstní zápasy, zápolení, běh, chytání ptáků, mimořádně rád měl hru s míčem a lov zvěře. Epiktetos i Marcus Aurelius a další mají spoustu přirovnání z tréninku zápasníků. Zápasem je myšlen především pankracion, všeboj, takový MMA, mixed martial arts starého věku. Je vidno, že Marcus nebyl jenom suchar, a geek a šprt, který ležel od rána do večera v jenom knížkách, ale boxoval, zápasil, běhal, věnoval se různým atletickým disciplínám, lovům, hrál rád focus, nějakou starověkou formu míčových her, takže byl i velmi fyzicky aktivní. Ale, cituji, nad těmito všemi zájmy však převládla jeho láska k filozofii. Byla obecně svorníkem celého jeho života, pevným pilířem celého života a jeho praxe. Adopce. Vzhledem k tomu, že mu umřel mládí otec, tak byl poměrně záhy adoptován. Jeho adoptivní otec byl adoptován a byl předurčen, aby se stal později císařem. A tak byla směřována jeho výchova už od malička. No a v den, kdy byl adoptován, cituji, právě den své adopce měl Verus, to je jeho z dalších jmen, sen, že má ramena ze slonoviny a že zkouší, jakou unesou zátěž. Zjistil, že jsou mimořádně pevná. Jakmile se dozvěděl o své adopci Hadriánem, pocítil spíše strach než radost. Když pak dostal příkaz, aby se přestěhoval do Hadriánova soukromého domu, opustil jen nerad zahradní sídlo své matky. Když se ho pak doma tázali, proč nemá radost císařské adopce, vypočítal jim všechny zápory svrchované moci. Takže oznámí vám, že budete budoucím císařem, nejmocnějším mužem planety, a vy místo, abyste se radovali, tak naopak máte pochybnosti. Místo, abyste slavili, tak si uvědomujete, jaké nebezpečí a jaké úskalí tuto absolutní moc zneužít tam jsou. Markus si proto připomínal, citát z jeho deníku.
Kdybys měl zároveň macechu i matku, pak bys macechu sice ctil, ale k matce by ses přesto ustavičně uchyloval. V takovém vztahu jsi nyní ke dvoru a k filozofii. Proto se často uchyluj k ní a v ní hledej uklidnění. S její pomocí bude tobě snesitelný život u dvora a také ty sám budeš snesitelný v něm. Filozofie byla, jak už jsem zmínil, pevným pilířem, svorníkem a morálním kompasem všeho, co Markus dělal. Ať už se to týkalo vztahu k luxusu u dvora, ať se to týkalo jednání s ostatníma lidma, tak všechno bylo vedeno a motivováno právě tímto jasným morálním kompasem. Markus vlastně celý svůj život vzdoroval pokušení, jak tedy zneužívat absolutní moc římského císaře, a stejně tak vzdoroval podlehnutí luxusu. Varoval sám sebe. Citát. Dej pozor, abys nescísařštěl, abys nenačichl císařstvím. Stává se to snadno. Bojuj o to, aby zůstal takovým, jakým tě chtěla mít filozofie. Velmi často můžete sledovat, když někomu se začne dařit velmi dobře, vydělá spoustu peněz, stane se slavným, vyhraje v loterii a tak dále, tak jak se začne chovat jinak. A Markus si tohodle nebezpečí byl dobře vědom a neustále sám sebe varoval, aby si na tom neulít. Tady je zajímavý, že řada stoiků, Marcus Aurelius, Seneca, nám dávají zajímavou otázku, jestli je těžší žít jako tedy chudý člověk a nebo otrok, a nebo jestli náhodou taky není těžký žít jako ten bohatý, úspěšný a mocný. Epiktetos, sám bývalý otrok, propuštěnec, říká něco podobného a s ironií a sarkazmem sobě vlastním se směje tehdejším v úvozovkách celebritám a stejně tak mocným vládcům, že jsou otroky lajků a peněz a slávy a tak dále. Že jsou vlastně větší otroci než ti skuteční otroci tehdejší doby. Markus proto píše, tam, kde je možno žít, je možno i dobře žít. A u dvora je možno žít. Tedy u dvora je možno i dobře žít. Ještě jednou, protože ta věta je složitější. Tam, kde je možno žít, je možno i dobře žít. A u dvora je možno žít. Tedy u dvora je možno i dobře žít. No, většinou si člověk řekne a ptá se, jestli je možný žít dobrý život i v chudobě, řekněme, pod mostem. Jo, ale Markus se vlastně ptá na opačnou věc, jestli lze dobře žít i právě v luxusu císařského paláce. No a odpovídá si jasně, i navzdory tomu luxusu můžu žít dobrý život. Můžu snášet luxus toho císařského života a to bahno, se kterým se každodenně setkávám při řešení vládních záležitostí. Takže velmi, velmi zajímavý pohled. No, životopisec dále praví. Neopustila ho však vlídnost, kterou projevoval v první řadě svým blízkým, potom přátelům i méně známým lidem. Byl šetrný hospodář, ale nelakomec. Byl zdrženlivý, ale nelhostejný. Byl důstojný, ale rozhodně neodměřený. Když byl adoptován do císařského paláce, projevoval všem svým příbuzným stejnou úctu, jako když byl prostým občanem. Osobně si počínal šetrně a svědomitě, jako v době, kdy žil doma. Jinými slovy, stal se císařem a neměl nosánek nahoru. Vraťme se ještě k Markově jmenování císařem.
Když jej po smrti božského Pia donutil senát k řízení státu, jmenoval svým spoluvladařem svého bratra, jemuž dal jméno Lucius Aurelius Verus Commodus a titul Cezara i Augusta. Od té chvíle vládli společně a římské impérium mělo poprvé najednou dva císaře. Stále citoval Platonův výrok, že státy vzkvétají, pokud v nich vládnou filozofové, nebo se vladaři zabývají filozofií. Takže je jmenován tím imperátorem, Big Bossem číslo jedna. No a první věc, kterou udělá, že se o tu moc rozdělí. Jeho volba nebyla úplně šťastná, byla motivovaná spíš láskou, protože Lucius Aurelius Verus Commodus tak byl poněkud jiný typ osobnosti než Marcus. Marcus mu celý život toleroval jeho chyby, ale bezmezně jej miloval. Marcus každopádně byl skutečným filozofem na trůně a svoji filozofii měl za svoji vládu xkrát příležitost otestovat v praxi, protože teorie ta je jednoduchá, ale jakmile je potřeba skutečně aplikovat v reálném životě, no tak tam už to může vypadat jinak. No a první pohromy na sebe nenechali čekat. Cituji. Šťastnou a klidnou vládu však přerušilo nejprve rozvodnění Tiberu, které bylo ze všech tehdejších povodní nejvážnější. Při této pohromě se poškodilo mnoho budov ve městě, zahynul velký počet zvířat a v důsledku toho pak nastal hlad. Všechna tato neštěstí zmírňoval Marcus Verus osobní péči. Konec citace. Ostatně tohle charakterizovalo všechny stoiky, například ty, kteří působili v armádě. A proto mimo jiné je dnes stoicismus v armádě, anebo třeba ve sportu, tak populární. Jeden můj kamarád a učitel historie, Miroslav Houška, tak kdysi řekl a napsal: správný vojevůdce nevolá vpřed, ale za mnou. A právě vedení příkladem vidím jako jeden z příznačných rysů jak Marka Aurelia, tak samozřejmě řady dalších stoických filozofů. Nebyli to teoretici, kteří říkali jiným, co mají dělat, nebylo to jenom pokrytecké moralizování, ale oni sami skutečně byli v první linii a vedli příkladem. Marcus byl velmi pracovitý a taktéž nestranný. Nenechal se ovlivnit tehdejšími lobbysty, influencery, šlechtou. Citace. Nikoho však nejmenoval senátorem, pokud ho osobně dobře neznal. Senátorům projevoval tak velkou vážnost, že každou hrdelní při, která se jich týkala, projednal v soukromí a teprve potom s tímto výsledkem veřejně. Nestrpěl, aby do těchto procesů zasahovali jezdci. Pokud mohl a byl v Římě, účastnil se schůzí senátu, i když sám nemusel vystoupit. Pokud však chtěl přednést nějaký návrh, přišel třeba z Kampánie. Na sněmu se často zdržel až do tmy a z kurie neodešel dříve, dokud konzul neřekl: už vás nemíním zdržovat, otcové a přísedící. Je jedna super knížka o týmu rugbyovým All Blacks z Nového Zélandu a ta jedna z prvních kapitol se jmenuje Zametejte kabinky. Opět, když prostě představte si, že jste celonárodní a mezinárodní celebrity sportovní a teď tam jsou ty mazáci v tom týmu a jsou tam i ty bažanti, ty nováčci. No a All Blacks jsou takhle, hrajou na hřišti soupeře a zápas skončí a oni jdou do kabinek, tam se převlíknou a potom si ty mazáci, ty nejstarší, tak vezmou košťata a začnou to zametat. No a ty nováčci na to koukají a říkají si, tyjo, jako takový frajeři a teď tady jako zametají, teď to přece po nás můžou tady uklidit, že jo, my jsme tady hosti celebrity. No a nebo naopak řeknou, hele, dej mi to koště, já to udělám. Takže opět
vedení příkladem. Markus přicházel první na sněm, odcházel poslední, chodil, i když tam nemusel být. Můžu dát zase osobní příklad z mé alma mater Strong First, kdy na našich certifikacích ten, kdo vede tu certifikaci, tak je na místě jako jeden z prvních, vybaluje kettlebell a náčiní a dává pozor, aby všechno bylo v pořádku, i když na to má celý tým instruktorů a asistentů, a odchází poslední teprve až, když je všechno v pořádku, no a se vším pomáhá, respektive pomáháme. Markus byl nejenom šetrný, ale měl i velmi rozvinuté sociální cítění, a to je velmi důležité. Mimořádnou pozorností zahrnul právě ty sociálně nejslabší příslušníky římské společnosti, a to byli otroci, ženy a děti. A právě jim se snažil ulehčit nelehkou a tíživou situaci. Více než polovina dochovaných zákonů, které prosadil, a dalších aktů, ty, které byly vydávané za Marka, tak se zaměřovaly právě na zlepšení právního postavení těchto skupin obyvatelstva, otroků, žen a dětí. Citace. Věnoval péči i státním výdajům. Mnoho rozumných nařízení vydal v zájmu zaopatření chudých dětí. V době hladu dal italským městům obilí ze zásob a postaral se celkově o dodávky obilí. Podstatně omezil gladiátorské hry. Římské ulice a silnice udržoval velmi pečlivě. Zásobování obilí zajišťoval svědomitě. S lidem nakládal tak, jako by byla republika. Byl v každém směru krajně mírný, když se snažil odvrátit lidi od zla a přivést je k dobru, štědře je odměnit a odpouštět jim. Tak měnil špatné občany v dobré a dobré v nejlepší a klidně snášel škodolibost některých lidí. Další katastrofy samozřejmě na sebe nenechali dlouho čekat, takže byly záplavy, byl hladomor, no a hádejte co, přišla velká pandemie moru, později nazvaná Antoninovský mor. Byl to největší mor starověku. Citace. Rozšířil se však tak strašlivý mor, že bylo nutno vyvážet mrtvoly na vozech a kárách. Byl tak soucitný, že dal pohřbívat prosté lidi na státní útraty. Konec citace. Antoninovský mor trval asi 20 let a zemřelo na něj podle některých údajů až 20% tehdejší populace. Představte si, že by u nás zemřeli 2 miliony lidí. Takže bylo to skutečně něco. Jakoby mor nestačil, do toho ještě vypukla válka, protože Germáni prolomili severní hranici a začali ohrožovat císařství. Citace. Sám dokončil vleklou válku s Markomany, která se svým rozsahem vymyká lidské paměti. Podařilo se mu to z části díky jeho osobní statečnosti, z části díky štěstí, a to ještě v době, kdy zhoubný mor připravil o život mnoho tisíc občanů i vojáků. Co válka? Jako by to nestačilo. Zrady a spoury, které byly ve starověku na denním pořádku, a Markus se s tím musel xkrát potýkat, ale byl velmi schovývavý, a jak některé prameny říkají, někdy až moc. Citace. Antoninus měl ve zvyku postihnout všechny zločiny menším trestem, než stanovil zákon, ačkoliv proti provinilcům usvědčeným z těžkých zločinů byl často neúprosný. Spravedlnost zachovával i vůči zajatým nepřátelům. Konec citace. Jedním z těch, kteří jej zradili, zbouřili se proti němu, byl Avidius Cassius. Markus, když se to dozvěděl, tak hned jel ze severu na jih to řešit, ale... Citace. Avidius Cassius byl však záhy zavražděn a jeho hlavu přinesli Antoninovi. Markus neprojevil radost nad jeho násilnou smrtí a dal jeho hlavu pohřbít. Senátu Markus zakázal, aby tvrdě zakročil proti účastníkům spiknutí, odpustil i městům, která se připojila ke Cassiovi.
Jiné zdroje říkají, že mimo jiné spálil i Cassiovi dopisy, aniž by je četl. Byly to dopisy, které mohly kompromitovat řadu senátorů, kteří se podíleli na zradě a spiknutí. No a Marcus to spálil a odpustil jim. Ti standardní proces v té době byla okamžitá poprava a Marcus buď je poslal do vyhnanství, což bylo milosrdné řešení tehdejší doby, a nebo jim skutečně odpustil. No, každý vládce, když se potýká s takovými problémy, začínají docházet prachy ve státní kase, tak zvedne samozřejmě daně, že jo, že jo. No, ne tak Marcus Aurelius, citace. Protože však na tuto válku vyčerpal veškeré finanční prostředky a nepomýšlel na to, že by uložil provinciálům nějaké mimořádné daně, uspořádal na fóru božského Trajána dražbu cenných předmětů z císařského majetku. Prodal zlaté poháry i křišťálové a mirhové číše, císařské nádobí, hedvábná a zlatem zdobená roucha své manželky a také drahokamy, které nalezl ve velké množství v Hadriánově císařském pokladu. Tento výprodej trval 2 měsíce. Marcus tak shromáždil tolik zlata, že po úspěšném skončení markomanské války dal později kupcům možnost, že každý smí vrátit koupené věci a dostat zpět zlato, bude-li chtít. Nikomu však nedělal obtíže, ať už koupené předměty vrátil, anebo nevrátil. Peníze ze státní pokladny rozdával na nejvýš šetrně, což mu slouží spíše ke cti než k haně. Dával peníze i dobrým občanům a rovněž poskytoval pomoc upadajícím městům a kde to bylo nezbytné, promíjel dávky a daně. I když byl nepřítomen, důrazně nařídil, aby se pečovalo o zábavy římského lidu a pověřil nejzámožnější občany pořádáním her. Konec citace. No a jak už jsem říkal, on osobně nebyl zrovna fanoušek her a gladiátorských klání, takového entertainmentu tehdejší doby, ale měl porozumění, protože nejenom chlebem je člověk živ a že kultura je třeba. Takže i když sám nebyl fanda, tak podporoval. Žil jako stoik a zemřel jako stoik. Mimo jiné je to hezky spodobněné Gladiátorovi, filmu od Ridleyho Scotta, jeden z mých nejoblíbenějších filmů se skvělým soundtrackem, a právě v úvodu je Marcus Aurelius, jsou tam zachyceny poslední dny jeho života. Je to film, ale je to super film. Jak to bylo ve skutečnosti? Jak Marcus zemřel. On byl vlastně už od dětství nemocný, trápili ho různé zdravotní neduhy. Především měl problémy s gastrointestinálním traktem a je velmi pravděpodobné, že ke sklonku svého života tak se mohl nakazit tehdejším morem a věděl, že už to nebude lepší a že už bije jeho poslední hodinka, a tak, citace, přestal jíst a pít a v touze zemřít si zhoršil nemoc. 6. dne povolal své přátele, smál se osudu člověka a aniž měl strach ze smrti, řekl jim: proč pláčete nade mnou a nesnažíte se raději zabránit moru, který kosí lidi hromadně? A zemřel. Cassius Dio, další z jeho životopisců, však tvrdí, že poslední slova pronesl ke své stráži. Marcus údajně řekl: jděte k vycházejícímu slunci, neboť já už zapadám. Citace z Historia Augusta. Jako císaře ho tedy všichni zbožňovali. Někteří ho označovali a milovali jako svého bratra nebo otce a syna, podle toho, jak jim to dovoloval jejich věk. Za těchto okolností zemřel v 18. roce své vlády a v 61 letech. V den jeho pohřbu se projevila k němu tak silná náklonnost, že nikdo nepředpokládal za nutné za něho truchlit, neboť všichni si byli jisti, že byl seslán bohy a že se k ním zase vrátil.
Život dobrého císaře, jeho bezúhonnost, vyrovnanost a ohleduplnost mají zajisté takovou váhu, že jeho pověst nemůže být zneuctěna špatností někoho z jeho nejbližších příbuzných. Zkrátka, Antoninus zůstával stále věrný své povaze a nezměnil se ani úsilím nějakého našeptávače a jeho velikost nesnížil ani jeho syn, gladiátor, ani bezecná manželka. No, bezecná manželka, nevěrná manželka údajně mu zahýbala s X gladiátory, tehdejšími sportovními celebritami. Každopádně starověcí historici měli rádi drby, takže možná to je pravda, možná je to jenom drb. Každopádně Marcus Faustinu velmi miloval, celý život ctil a velmi těžce nesl její předčasnou smrt. No a co se nezdárného syna týče, Komoda, skvěle ho zahrál Joaquin Phoenix v Gladiátorovi. Je to mimo jiné ten, který hrál teďkon v Jokerovi, Jokera. Zahrál ho tam skvěle, je to skutečně odporný záporňák, teď myslím Komoda, no a synek se skutečně nevydařil a pokud Markovi něco vyčítali, bylo to, že ho jmenoval císařem a že mu dal pak příležitost, aby následně teda páchal ta zla, která páchal, ale my víme, že některé věci jsou v naší moci, některé nejsou, v naší moci je to, co chceme a to, co děláme my a jiné prostě neovlivníme. Co říci závěrem? Platonův Sokrates promlouvá v ústavě ke Glaukonovi. Nestanou-li se, děl jsem, v obcích filozofové králi, nebo neodají-li se nynější takzvaní králové a panovníci upřímně a náležitě filozofii, a nespadne-li toto obojí v jedno, politická moc a filozofie, a těm četným duchům, kteří se nyní různě ubírají za jedním nebo druhým cílem, násilím v tom nebude zabráněno, není pro obce, milý Glaukone, konce běd a myslím si, že ani pro lidské pokolení. Platonův Sokrates velmi horoval za to, aby se vládci věnovali filozofii a aby se filozofové stávali vládci. I pokud se podíváme na různé krize poslední doby, je otázka, jestli to je krize epidemiologická, ekonomická, ekologická, anebo jestli to je v první řadě krize morální. A já jsem pevně přesvědčen, že ten poslední případ je důvodem a příčinou všech těch ostatních. Markus sám však věděl, že provázek se nedá tlačit a že cestou ke zlepšení nejsou příkazy a zákazy zhora, dnes tak populární ve vedení státu, ale že cestou je změna zevnitř, každého z nás. A proto píše: neblouzni o státě Platónově, nýbrž spokoj se i s nejmenším krůčkem vpřed a nepokládej ani tento úspěch za nevýznamný. Neboť kdo dovede změnit utkvělé představy? Ale bez jejich změny, co jiného čekat, než otročení vzdychajících a poslušnost pokrytců. Ta změna začíná zevnitř u každého z nás. Není to něco, co lze nařídit zhora. Herodián píše: jako jediný císař prokázal své učení nejen pouhými slovy nebo znalostmi filozofických nauk, ale svým bezúhonným charakterem a uměřeným způsobem života. Jak na to? Jak být jako Marcus Aurelius? Sám radí jasně a stručně. Jak na to? Cituji: přestaň už vykládat o tom, jaký asi má být dobrý člověk. Raději už jim buď. No a to je pro dnešek už skoro všechno. Pokud se vám podcast líbil, dejte mu prosím hodnocení, ideálně na Apple podcastech, napište recenzi, dejte mu nejenom vámi vybraný počet hvězdiček, ale napište tam i nějaké slovní hodnocení, mě to udělá radost. Sdílejte podcast, doporučte ho přátelům, dostávám spoustu e-mailů, i osobních ústních vzkazů a samozřejmě i recenzí a mám z nich velkou radost.
radost. Velmi si toho vážím, že ten podcast k něčemu je a že je přínosný, a že občas přinese buď praktický tip na okamžitou aplikaci, anebo věci k zamyšlení. Fajn, podcast máme za sebou, tak teď již slíbená píseň od skupiny Manuál. Píseň napsaná exkluzivně pro tento podcast. Honza Bakeš a jeho kolegové z kapely Manuál. Píseň, která se jmenuje Semper Fortis. Než si ji pustíme, koukněte prosím na www.manualrock.cz manualrock.cz. Mají též profil na Benzone, mají kanál na YouTube, tak též Manualrock, je to bez čárky, Manualrock, a mají facebookovou stránku, Manuál jsou na Spotify jako Manuál, takže mrkněte na ně, poslechněte si jejich rokový pecky a pošlete jim nějakou lásku, klukům to udělá radost. No a samozřejmě zajděte na koncert a pozdravujte a třeba se tam potkáme. Takže dost kecání, teď už Manuál a epická pecka Semper Fortis.